Jednání začalo 10 hodin. Žalobce klimatická žaloba České republiky. Věci se říká objektiv, ale vlastně by se jí mělo říkat subjektiv. To je vlastně strašně důležitá věc, že ten film jako není chladný médium v tom smyslu, že byl nějak objektivní. Vůbec neexistuje nic jako objektivní záběr. Tak pojď do toho koukat. Samozřejmě, čím víc by to bylo, jestli to třeba teleskopicky je schopný vidět. Od teďka mi říkejte jenom Rejžo a nadávejte na mě jenom za mými zády. No. Proč to děláte? Tak chci bodnout svoje děti. Otočte se.